Stínecké javy jsme k dlouhodobému testu převzali RVM by Java 500 Scrambler. No a já jsem sliboval, že tuhle tu motorku, která je víceméně příměstským vozítkem, vezmeme na delší trasu, než bude ježdění po městě. Vyzkoušíme ji v náročnějších podmínkách, než pro který původně byla navržena. Já bych tím samozřejmě chtěl ukázat i to, že tu motorku můžete skutečně vzít za hranice všední dní a že si s ní můžete užít třeba i trip do Alp. Chčije a chčije a vypadá to, že chcát nepřestane. 400 km před náma, počasí je naprosto luxusní, zítra to vypadá velmi podobně. Tak řešíme, jak se tam dostat tak trochu suchou nohou. Nápad máme, ale rozhodně se nezdáme toho, že bychom s Javou po Alpách pojezdili. Takhle začíná náš motorkářský vejlet do Alp. Jo, abyste věděli, že na motorkách se dá jezdit i na vleku. Jsme na lodi, zamávej. Výborně. Jsme ve Znojmě. Motorky tam snad ještě furt vzadu jsou. A vlastně chčije pořád. Známe chčije. Nálada paduje víc než dobrá, zamávej. Motorky tam taky ještě pořád jsou, po dalších 100 kilometrech pořád. Hlášení cca 80 km před Salzburgem, předjeli jsme Ferrari, přestalo cát a Ferrari nás předjelo zpátky. Jsme v Solnohradu, jojo, Salzburg. Slunce nad obzorem, vypadá to, že ty motorky i sundáme. Jestli je teda nesundal vítr, ale myslím si ne, jsou tam. Jinak tady v té řece, co byla vedle, kterou tady nikdo nevidí, tak není skoro žádná voda. Sucho. No, prakticky. Tady. Solnohradu. Vlastně by se hodilo říct něco jako dobrý ráno, chystáme se na Grossglockner. Jenomže některé přípravy vypadají, jako by jsme se chystali za polární kruh. Jo. Tohle prostě musíte vidět. Pojď. Tady se chystají i tranky na převlečení. Jo. Máme to asi 70 kg, jenom abyste věděli. Možná ani ne. Jo. Ale tady je teplo. Ale tam bude zima. Dojedeme jako na ten první vrcholek, no. A pak se ještě jako k tomu Glockneru jede daleko, vole, to je ještě třeba 10 km, 15.
Celkem bez problému, myslím, že ani ostudu neudělala. Nahoru trošku dostala, ale na druhou stranu nejpomalejší rozhodně nebyla. No a ty panoramata, ty za to stojí. Ačkoliv náš včerejší výjezd vypadal poměrně napínavě, tak jsme do cíle dorazili a nutno říct, že RVM by Java 500 na Grossglockneru působí trošku exoticky. Ta motorka sem určitě nepatří, ale budí pozornost. Je to vlastně možná největší celebrita, protože je to tady samý BMW. Nicméně tak trošku se nechalo tušit, že ta motorka v zatáčkách, který sem vedou, bude naprosto skvělá. Brzdy nevadnou, motor samozřejmě výkon je omezený, ale na druhou stranu zábava sem po cestě byla naprosto skvělá.